Dnes si ukážeme další možnosti formátování a úpravy textu. Použijeme již vytvořený dokument o mně. Zajímavou možností úpravy textu je takzvané vymazání formátování, které nám vrátí naformátovaný text do výchozího nastavení. Můžeme si vyzkoušet na prvním odstavci. První odstavec označíme. A při volbě vymazat formátování se nám dostává text do výchozího nastavení, což je písma areál velikost 11. Klávesou zpět můžeme tuto operaci zrušit. Takže to je zajímavý nástroj, který se využívá především při kopírování nějakého naformátovaného textu z jiné oblasti, například z internetových stránek. Dále se dnes budeme věnovat tomuto příkazu, což je vložit odkaz. Zkusme si označit třeba slovíčko Středočeský kraj. A vložme odkaz, který by nás měl odkázat na internetové stránky Středočeského kraje. Vidíte, na výběr máme buď to odkaz na webovou adresu, e-mailovou adresu a záložku. Záložky si ukážeme v dalších lekcích. Text obrazení je přednastavený Středočeský kraj z toho důvodu, že jsme si označili slovíčko Středočeský kraj. Adresa Středočeského kraje je www.kr.středočesky.cz a je zde volba vyzkoušet tento odkaz. Doporučuji ještě, když vložíte do textu, tento odkaz vyzkoušet, jestli máte správně zapsaný odkaz. Tak, vidíte, automaticky jsme se dostali na stránku Středočeského kraje. Takže odkaz nám funguje. A OK. Všimněte si, že nyní je slovíčko Středočeský kraj označeno modře a je podtržené. Indikuje to, že se v této oblasti nachází nějaký odkaz. Když najedeme myší, zmáčkneme, tak se nám objeví volba, jestli chceme přejít na odkaz Středočeský kraj, případně změnit odkaz, případně odebrat. Podobně můžeme udělat odkaz na e-mailovou adresu. Předpokládejme, že Jan Novák je žákem základní školy Divišov a mohli bychom mu takto rovnou odeslat e-mail. Označíme Jan Novák, opět vložíme volbu odkaz, tentokrát e-mailovou adresu a napíšeme internetovou adresu, e-mailovou adresu žáka Jana Nováka. jan.novak@zdivisov.cz. OK. Víte, mohli bychom přímo odeslat e-mail žákovi Jan Novák a zase volba změnit, odebrat. To jsou internetové odkazy. Další volbou jsou komentáře. Komentář funguje jako nějaká doplňující informace k textu. My si můžeme třeba tímto způsobem pojmenovat, jakým stylem jsme napsali jednotlivé odstavce. Takže označím třeba tento odstavec. Vložím komentář. Komentář se mi vloží pravo od odstavce a napíši. Text velikost 30. Typ písma. Román a kurzíva. Tento odstavec, opět vložím komentář, je text 12, areál. A tak to mám označené jednotlivé odstavce. Vidíte, kliknu na odstavec, aktivuje se tento komentář. Kliknu sem, aktivuje se tento komentář.